zdravím vás po nějaké době. Konečně se dostáváme k tomu videu, které vám už delší dobu dlužím, a to je představení tohohle z toho auta Peugeot Summit 600+, modelový rok 2020 na bázi Fiat Ducato. Pojďme se na něj podívat. Tak, pojďme začít tím, že si to auto prohlídneme zvenku. Jak jsem říkal, je to auto na bázi Fiat Ducato, model Summit 600+. V našem případě je to motorizace 140 koní. Zvenku asi standardní dodávka jako každá jiná. V tomhle případě bílá. Co tady máme navíc, je zamykání Heosafe, to si potom můžeme ukázat později. Velké boční okno, otvíratelné. Za příplatek se dá pořídit posuvné, což má pak tu výhodu, že ty boční dveře posuvné jdou dát až úplně dozadu. Takhle se vlastně zastavují v téhle té úrovni, což není úplné otevření, není to asi úplně na škodu. Vzadu máme nosič na kola od Thule. Asi rozumný kompromis mezi cenou a kvalitou. Musím říct, že ta pevnost toho držáku je velice zajímavá. Je to mnohem pevnější než můj držák na Thule, co vozím na autě na kouli. Takže vypadá to sice subtilně, ale drží to fakt pěkně. Tady na téhle té straně napouštění vody, servisní dvířka od toalety, máme tady dodatečně nainstalovaný sok, což je úplně k nezaplacení, protože tahle ta koupelna, když se podíváte, nemá boční okno, standardně má střešní okno, ale tím, že my máme zdvihací střechu, tak vlastně v té koupelně není žádný otvor, kterým by se dalo větrat, takže vlastně to větrání probíhá dovnitř do auta a proto ten sok je asi nutností v této kombinaci. Potom klasický komínek od plynového topení. My máme teda kombinaci plyn a elektřina a přípojka pro připojení elektřiny. Tohle auto už má motor splňující 6D temp, takže bez AdBlue už se neobejde. Tak, pojďme se podívat dovnitř. Tak než úplně nastoupíme, tak to, co máme jako příplatkovou výbavu, je dotah dveří elektrické, lehce zavřít, dveře se dotáhnou, zacvaknou, zavřeno. Rozhodně, pokud máte možnost si tohleto koupit nebo nechat dodatečně namontovat, určitě do toho jděte, stojí to za každou korunu, kterou do toho vrazíte. Tak samozřejmostí u tohoto auta je elektrický schůdek, jako všude jinde. Tenhle ten schůdek je součástí plus paketu. A čím je Summit do modelového roku 2020 zajímavý, je právě tahle ta rohová oblá skříňka. Od modelového roku 2021 je tady instalovaná lednice, my máme lednici vzadu, na tu se podíváme. Když už jsme teda začali touhle skříňkou, za mě super praktická veliká věc, zásobárna potravin, věci na nádobí a ještě tamhle dolů pod tu poličku se vejde nějaké košťátko, míváme tam i kabel pro připojení, takže za mě spousta prostoru. Tak pojďme ale začít odpředu. Vepředu je to standardní Fiat Ducato, nemá smysl asi ukazovat, co tady máme za rádio, je to Xent X522. Za mě žádná hitparáda, bez mechanických tlačítek nebo ovladačů. Je to rádio, které se ovládá za jízdy opravdu bizerně, ale na Android Auto, Apple CarPlay, navigaci je to asi dostačující. Zdvihací stanovou střechu, tu jsem vám už představoval v jiném videu, na to tady dám určitě link, čili tu teďka otvírat nebudeme. Tenhle ten úložní prostor každý zná, spousta místa, neměnil bych. Člověk se naučí tady pod to sedat tak, aby se nebouchnul do hlavy a pak je to v pohodě. Nad dveřmi ovládací panel a vedle toho ovládací panel na topení. S tím, že teda máme tenhle ten digitální, protože máme varianci kotle s elektřinou. Teďka tady ke stolu, k posezení.
Klasika, otočné židle, dvojsedák a rozkládací stůl. To si můžeme taky ukázat za chviličku, jak se ten stůl rozloží. Tak, teďka rozložení stolu, odjistit. A je to, čili tady, když se sedí, krásně se člověk k tomu dostane. Když se tady nesedí a využívá se to při vaření, pořád tady je prostě průchod, kde i já, který nejsem úplně nejdrobnější, tak tady dokážu krásně projít. Tak a tady u toho sezení stojí ještě za zmínku určitě elektrický rozvod. Ten je tady takhle velice hezky vyvedený za dvířky pod sezením. A pak tady máme ještě instalovaný gas alarm. A tady u toho dvojsedáku je zajímavé, že ty pásy jsou chycené tady v téhleto místě. Některá auta mají uchycení v prostředku. Tohleto uchycení na kraji je mnohem praktičtější, protože když tady máte dvě dětské sedačky jako my, tak ten pás z tohoto směru má tendenci víc držet tu sedačku při levotočivých zatáčkách, než když by ten pás byl uprostřed. Samozřejmě v dnešní době není problém mít ISOFIX, takže to taky dokáže ten problém vyřešit. Tak, co skříňky? Vedle skříněk tady je připojení na 12 V na 230 a skříňka tady poměrně prostorná. I když co mám zkušenost z jiných aut, tak bývají ty skříňky o něco hlubší. To by tady taky úplně prospělo, když se podíváte. Tak tady mám nějaký manuál a ty A4 s nějakým drobným hřbetem se sem prostě nevejdou. Takže taky by ten centimetr mohli přidat. Tak, když se podíváme pod stůl ještě, tak tady je dodatečný úložní prostor, kam se třeba dají dát dětské boty. A ještě to má dvojité dno, kde pod tím druhým dnem jsou rozvody vody a vypouštěcí ventil na vodu. Tak, zavřeme a můžeme se jít podívat dál. Pod sedačkou je umístěné topení a boiler. Co je trošku nepraktické, když se tady podíváte, tak zámrzný ventil je až tady takhle schovaný dole. Takže v okamžiku, kdy ho chcete zapnout, nebo teda otevřít či zavřít, tak dostat se k němu není úplně nejsnazší. Na druhou stranu to člověk nedělá každý den, takže to asi není úplně tragédie. Tak když půjdeme dál, tak tady máme klasiku, dvojplotínku. Když jsem se koukal na to u prodejce, tak jsem měl trošku obavu, že ten dřez je skutečně maličký, ale naprosto to stačí. Stejně tak ty plotínky, naprosto dostačující, dva hrnce se sem vejdou, dá se tady vařit pro čtyřčlennou rodinu a funguje to poměrně spolehlivě a člověk se vejde. Horní skříňky zase jako v dodávce mohly by být trošku větší, ale to by člověk od toho života chtěl moc. Takže tady zase nějaká zásobárna. A pod linkou jsou tady tři šuplíky. První je přímo s pořadačem. To, co jsem už psal i na webu, chybí tady nějaký dlouhý kus přes celou šířku, takže dlouhé nože třeba se sem moc nevejdou. Hrnce, talíře. A dole. Dole taky ještě omnie a nějaký skládací dřez. A tady je lednice. Lednice s mrazákem. Není úplně největší, ale zatím jsme nikdy nestrádali, že bychom si říkali, že bychom potřebovali větší. To, co je sympatické, jsou tyhle dvě poličky. Nabíjíme tady nějaké základní koření, tady máme. Takže ta kuchyň je velice praktická, když se tady podíváte, tak tenhle ten dlouhý ložní prostor vlastně tady od postele, až tam dokonce je úplně k nezaplacení. A když si tady ještě vyklopí ten stůl, tak je tady toho úložného prostoru opravdu hodně a dá se mezi tím ještě pořád projít ven, což je fajn. Když si vezmu třeba teďka ten nový modelový rok 2021,
kde je tady lednice, tady je výklopný pultík, tak si moc jako nedokážu prakticky představit, jak bych tady fungoval, když budu mít tady něco položeno a budu chtít jít do lednice, tak to je trošku přes ruku. Tak, pojďme teďka na koupelnu. Tak, koupelna u Summitu, a proč my jsme si vybrali právě Summit, je překlápěcí. Takže vezmu, překlopy, mám sprchový kout, mám tady dokonce i nějakou úložnou poličku, mám samostatnou baterii, takže velice praktická věc. Teďka zase modelový rok 21 má tady poličku udělanou v tomhle místě. Je to asi jedno v tomhle případě. Když vrátím zpátky, tady nějaká skříňka na hygienické potřeby, na léky, umyvadlo s baterií. A co je určitě praktické, je tahle polička. Tahle polička třeba zase u modelového roku 21 chybí, což je velká škoda. Ještě tady je poměrně hezké tohleto osvětlení, tyhle světla. To je součást nějakého příplatkového sanitárního paketu, stejně tak ty dva háčky tady nahoře, kam se věší ručníky. Dveře posuvné lamelové. Z pohledu úspory místa asi to nejlepší, co může být. Tady nahoře je vidět pásek, kterým se ty dveře aretují pro jízdu. Tak, tolik asi ke koupelně. Tak pojďme teďka se podívat do ložnice. Co říct k ložnici, je tady poměrně veliká postel v úrovni hlavy, ramen, má kolem 160 cm. V úrovni koupelny je to trošku užší, tam je to asi 140, ale lůžko skutečně veliké, plnohodnotné, pohodlné. Dokonce i ta matrace je velice, velice silná a pod tím lamelový rošt. Takže pohodlné spaní, skřínky. Zase ne všechna auta mají tady tuhle skřínku vzadu. Ta pobere opravdu hodně, hodně věcí, takže za mě radši takovouhle velkou skříňku, než jenom poličku. Vpravo, vlevo, rohové poličky s nějakou jednoduchou bodovkou světlem a s reproduktory zadními. Ty jsou taky teda za nějaké to euro navíc, ale stojí to za to. No potom ten zvuk v tom autě, i když si vlastně stojíte, něco si pustíte, tak je to hodně líp slyšet. Takže ke skříňkám jedna, dvě, třetí velká a dvě ještě tady naproti. Ještě možná stojí za zmínku to kování těch skříněk. Na to se podíváme tady blíž. Vlastně jsou to takovéhle hezké úchyty. A ten úchyt má tady právě pojistku, která se zmáčkne a jde to otevřít. Takže vypadá to velice elegantně a funguje to moc dobře. Tak a když už jsme v ložnici, tak poslední věc vlastně, kterou ještě jsem neukazoval tady, je šatní skříň, jak tomu říkají. Tady ale musím dát dětem pryč jejich plyšáčky. Tak. A ta je tady vlevo, pod matrací, kde tady je velice, velice veliký prostorný box, který je vymyšlený tak, že na tyhle ty tyče dáte ramínka a budete tady mít pověšené věci. Nevím, teoreticky asi dobře vymyšlený, v praxi jsme to nepoužili. Jak vidíte, používáme to na všechno možné kuchyňské potřeby. Máme tady vysavač, máme tady věci pro děti na písek a když jezdíme na delší dobu s kolama, tak sem krásně helmy, případně další sportovní vybavení, to se sem vejde úplně parádně. Řada lidí tenhle ten mechanismus dává pryč. Myslím si, že uděláme to samé, akorát jsem se k tomu ještě loni nedostal. Takže tolik ložnice a teď se můžeme jít podívat do garáže. Tak, jak to vypadá v garáži? Tady teda nemám úplně uklizeno, ale i tak se asi pojedu na to podívat. Tak, v
garáži, ta je poměrně široká, ta má nějakých 120, přes 110 cm na šířku. Tady po pravé straně prostor pro dvě lahve. Mám tady jednu 10-kilovou kompozitní a druhou 5-kilovou do zálohy klasickou plechovou. Teďka tady, nevím, jestli bude vidět kvůli sluníčku, tady máme takhle hozenou teďka dětskou sedačku. Tady je Palanda Kebbank, o tom taky někdy natočíme samostatný video. Tady je pořadač na kempingový nábytek, stůl, poslední židle. A tady v levé části je voda. A když to takhle dám stranou, doufám, že to bude vidět, tak tady vlastně je nádrž na vodu, servisní otvor, tady je vypouštěcí ventil. Ta garáž je poměrně veliká a přijde mi, že je větší než nebo širší. Díky tomu, že tady nejsou ty dvě 10-kilové lahve, tak je možná i o něco větší než u některých podobných konkurenčních vozů, takže taky paráda. A ještě tady nahoře máme kliku na markízu a možná za zmínku stojí ještě dvojitá zpětná kamera od Dometiku. Tak tolik asi představení našeho auta. Pokud se vám líbilo, mám radost. Pokud máte nějaké další dotazy, určitě je napište do komentářů dolů. Já vám na ně rád odpovím. Mějte se a uvidíme se u nějakého dalšího videa.